Vyučil se lékárníkem, stejně jako jeho otec. Mnohem více ho však zaujalo umění a ještě v době studií se stal dirigentem filharmonického orchestru. Později začal vystupovat společně s ochotníky jako kouzelník. V době stáží v Drážďanech se seznámil s filmováním a v průběhu první světové války natáčel v zákopech aktuality, přičemž velmi často riskoval vlastní život.